Drazí bratři a sestry, sešli jsme se v tento boží den, abych vám já, Ferdinand, představil teaser své úvodní skladby Epos. Jsou příběhy dnů a jsou příběhy nocí. Je to bez nás, bez naší pomoci. Jsou věci soucí, snoucí i snové. Realita se prolíná, ty nevíš, co bude. Ty nevíš, co bude. Medizace. To, co je vědomé, záhy ustupuje. Jak promítací plátno se mění scenérie. V našem světě oživují věci skryté. Síly, které pouhým okem nemožno zahlédnout. Proto potřebujeme ruku umělce, abychom zachytili tyto kontury, které se zdají, že na obrazu reality nejsou. Věci a lidé.